Starý prípad. Říkala jsem, že to chci znovu otevřít. Keď si myslíš, že vieš všetko a Lipsnej smrti a že všetko si pochopil, tak na něho vůbec nemusíš čakať. Je nutné znova otvoriť. Zoran klamal. Rozsvědčíš to, když se to znova otevře? Jdi pro ně. Chceš jít za ním? Na vlnách Jadranu. V středu o 20:40 na Jojke.